Čus, já jsem Šivinejka a dneska tady máme Šivinejko z virtuální reality a dneska si společně zahrajeme hru, která se jmenuje Dungeon Brewmaster, což je v podstatě taková hra, ve které bychom měli připravovat nějaký poťáky nebo nějaký lektvary pro nějaký určitý divný zmutovaný zvířata, nějaký potvory. Nicméně jsem to docela zvědavý, mělo by to být něco podobného, jako že bychom měli být nějaký barman, něco takového, takže uvidíme, jestli dokážu dělat nějaký barmanský šílený lektvary. Nicméně, pokud se vám bude velikou líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba 500 lajků, byl by to vážně super a my se jdeme do toho dát. Ok, jsme ve hře. A jakože, no je to tady docela zajímavý, abych se přiznal, hlavně jsem si říkal, odkud jde ta hudba. Ta hudba jde tady z rádia, jo? Schválně. Já to dám schválně mít nahlas, uvidíme, jak to dopadne. Aha, já ho můžu dokonce i vypnout. No zajímavý. Pak tady máme nějakou panvičku, tak to bude ještě taky zajímavý. Nicméně, jak to mám zapnout? Tady mám nějakou knížečku. Dungeon Brewmaster. Story, free play. Můžu to nějak ještě dát, už já dám story, jo. Dáme si story. Máme tady nějaký příběh, že máme tady nějakého draka. Co se... Oh, ok. OK, what? Jo, my jsme jako byši otevřeli. Wow, this is a very nice. Já jsem stej. Surprise indeed. The old tavern's been shattered for months. I'll be assuming you's be the new proprietor. Well, good for you. Charming establishment you have here. Well, despite all the torturing and executing they used to do here, but yeah, lots of character. Very, cozy. Excellent location. Nám teďko chválí to, že jsme se otevřeli konečně znova, že jsme udělali znovu otevření tohohle obchodu. On chce, aby jsme mu připravili lektvar z týhletý žáby lidi, jejda. Žabku máme tady, dobře. Takže chce udělat lektvar z týhletý žáby. Máme mu teda odseknout evidentně nožku. Dobře, nožka odseknutá. Máme nožku, jednu nožku hodíme do lektvaru. OK. Jo, on chce... Chce momentálně teďko, abych si vzal tady toto struhadlo a nastrouhal tady ten roh do tohohle. No fuj, tady byl, OK. OK, tomu stačí. To dáme sem zpátky, dobře. Co chceš dál? Chceš to pochutnat? Dobře, kde máme nějaký ten korbel? Tady máme dole. Dobře, takže mám to asi možná ještě zamíchat? Asi ne. Dobře, naplněno. A vem si. Napij se. Jaký to je? Ta noha ti vypadla z toho. Oh, takže chutnalo mu to. Jo, těma ti to můžeme krásně vyměnit. Co jsi mi to dal? WTF? Tady mám nějaký nový recept. A on chce, abych mu tam počkej, takže tady tu žábu dám pryč, vezmu si nožík a tohoto dám na půl, dobře, tak asi jsem ho na půl dávat neměl, já teď nevím, protože už to tady máme na půl a ještě tady nějaký lektvarík, ale počkejte, já tady skvěle zkusím dám lektvar, nebo počkej, na pánvičku, jo. Tohle, červa a... Kus nějakýho pazdrátu, hele, přijdej, nehet, teda, OK, si říkám, protože mi to nesnímá, OK, jeden tenhle ten, jednu tohletu, to je ten prstík, tak, zapnem to, jak to dopadne, jsou zvědavý lidi, jako, počkej, možná navíc to mám dát, OK, vytvořila se nám
Tahle věcičky, že to tu být nemá. Má to vypadat tamhle tohoto. WTF? Lidi, vidíte to? Já nevím, já jsem to udělal asi nějak blbě. Dobře no, tak... Tak tohle to asi ne, teď to dáme do koše. Takže to musíme udělat jinak, lidi. Musíme tam dát asi postupně. Že jak se to oblizuje, to je hrozný. Dobře, já tam dám... nechci tuhle tu žábu. Lektvar. A dáme tam tohodle červíka. Tohodle hnusného červa. Tak, zapneme to. Teďko z toho by nám mělo něco vytvořit se. A potom ještě bych tam přidal právě ten nehet. Takže doufám, no nehet, víte co mám na mysli, prostě tu, tamhle tu věc. Možná takhle? Funguje to? Já nevím, jestli to funguje, jestli mám jako půl hodiny čekat, nebo já nevím. No, dobře, já tam zkusím mít ještě ten nehet, aby se neřeklo. Prosím. Zastej ta blbost! Hele, počkej, já mu to tam hodím, co se z toho vytvořilo, nazdar. To není ono, no. Já nevím, jak mám vytvořit něco jiného, bože. Takhle, do koše a čau. Tak... Fakt nevím, lidi, jak to mám vytvořit. Tohle to je vážně na prd. Já tam zkusím dát teda opravdu jenom polovinu. Protože... Opravdu nevím. Takže, hele, polovinu... Lektvar... Nehet. Tak, co nám se z toho vytvoří? Hele, jo? To je ono. Teda bez očí, ale je jak v pohodě. Jo, je to ono, dobrý. That's lovely. Very chunky. Dobrý. I think I better go and have a sit down. We can sort business in a bit, no rush. Fajn. Takže evidentně jeho jsme uspokojili a jdeme uspokojovat asi někoho jiného, nějakého jiného zákazníka. Dobrý, hele, nějaký skřet přišel. Tak co by si rád? What? Jo počkat, takhle. Tohle to já můžu dát pryč, to nepotřebuju. Žábu tady tohle tu taky, protože už tu... žábu už jsem trošičku jaksi, no, obřezal. Takže, potřebuju... Jo, odseknout tohleto, pokud se nemýlím. On mě tady špatně snímá, jo. Mě tady teďko špatně snímají ty snímače, takže hele. Polovinu. A polovinu a tu chceš, jo? Aha, to je všechno, jo? Jsi chtěl jenom polovinu? Aha. Dobře, no tak v pohodě. Jdeme dál. Máme nějakých 31 doláčů. Další cápek přichází teď momentálně. Tak uvidíme, co se... chceš jenom polovinu? Červa? Jako dobře, no, tak... Tady máš polovinu červa a mazej. Ale celkem easy, jako čekal jsem trošičku něco těžšího, no. 37 doláčů. Čauko, ale to už je jaký kdo jiný. Vypadá jinak. Modrej takovej. Cože? On chce do hrníčku nastrouhat ten kel. Hele, tady máme hrníček. A tady chceš tenhle ten kel nastrouhat, jo. Takže struhadlo. Kolik toho má mít? Kdy stačí asi co? Hele, to by mohlo stačit. Možná jestli to je ten samý kill nebo není. To možná bude jiný kill, lidi. Ne, to je jiný. Boha! On chce jiný kill, bože můj. Rychle, tohleto. Tenhle ten kill potřebuje. Já nevím, proč se to tak blbě snímá teďko tamhle. OK. No tak. Dobrý, stačí, když to budu držet. To by bylo. Good. Dobrý. Takže tohle to vyhodím dolů. Dělám si tady trošičku pořádek v tom. Dobrý, další cápek, co potřebuješ? Co bys si zdal? What? Počkat, cože? Kde to mám jako sakra sehnat? Tady to. Tohle to chceš jenom? A? Aha. Dobře, no, tak to je nějaký srdce probodnutý hřebíkem. What the fuck? Jako celkem koukám. Tak co ty? Vy jsi přál useknutou... What? Tady tohleto? Co to je? Ty mám odseknout, jo. Aha. A ono se to tam odhodilo? Děláš ze mě srandu jako?
Počkej, jako co mám s tím dělat? Já to dám tady do toho, vezmu si tu kytku znova. Nožík a... Ali! Easy! Easy, je to hotový. Oh, další cápek. Co bys přál ty? Aha, já si můžu koupit nové věci. No a počkej, kolik mám 53 doláčů, tak já si koupím tohle. Nějaká nová věcička. Jak to mám koupit, by mě zajímalo. Jo, počkej, aha, já musím dát ruku, jo. Jo, takže jsem si koupil jenom jednu věc, můžu jenom jednu věc vždycky. No, nevadí, počkej, co jsem si teda koupil? Ships headed this way. How highly unusual for a seaside harbor town. Vrtě přijíždí nějaká loď. A nevím jako co chce. Hang on. Royal convoy. Prince's escort. This is it. The big time. Quality wares like mine deserve a more discerning, higher class of patron. Awkward. Well, I've been needing to appear my very best. I can't muck up this opportunity, can I? Landlord, throw me together one of those newfangled charming brews, will ya? Počkej, cože mu mám dělat? Zase tady tu žábu, jo. Prej, že teda přijíždí nějaký královský konvoj. A že to asi bude mazec. Si myslím. Dobře, tohle to mám dát teda sem, ok. Teď tam mám dát tuhle tu věcičku. To asi ne. Celý to tam hodím. A ještě, ježišmarja, co tu mám vytvořit? Nějakou věcičku, jo, hele, lidi, tohle to nechcem. Hej, proč mi to blbě snímá? Tak jo, lidi, už vím, proč mi to blbě snímá, ale kvůli tomu, že já jsem tam měl jednu věcičku. Nicméně, tohle to můžu dát sem. Potom tam chce toho červa celýho teda tentokrát. A ještě kus nějaký, tamhle to, ty kytky potřebuje kus, ok. To tam dám. A musíme to péct úplně na full. Počkám si. A je to. To mám hodit taky do toho, jo. Good. A nastrouhat ještě nějakou blbost. Co to je? Nějakou lepku? Tohleto? Vážně chceš nastrouhat tohleto? To co je, lidi? Co to sakra jako nechápu, jo? Tak, vem si to. A teďko ještě nějakou blbost chceš tady dávat, jo? Hele, dáme tam lektvar. Pak tam chceš celýho červa. A chceš tam ještě to srdce. To bude zajímavý. Počkej, já tam to srdce musím dát, boha. Ono se to tam nevejde. A, je to, no tak je to hotový. Jo, aha, už chceš korbel. Kam jsem já zase dal? Jo, on je tady. On je vylepšený, on je větší než předtím. What, to je humáč. Na. Tohle to vypnu. Jak ti chutná? Aha, on se takhle přetvořil. Můj pápa jinak. Dobrá, takže kdo nám přichází? Dva cápkové. OK. Do you realize how long it has been since I last murdered something? Peace is so boring. We need a good old war to liven this place up. I've got to keep my edge. Stay sharp. So, you fix me up a bulking brew and make it extra aggressive and make it fast. OK, on chce upravit něco. Dobře. WTF, tady bude vědět něco teďko dělat, nevím co se sakra děje. Dobře, to dáme do hajzlu. Vezmu si dva malý nechty. Dám je sem.
Něco jsem vo enč... Oh! What? Obří dehet! To dám sem. Teďko musím tohleto udělat. Stačí, dobré. No, můžu dát do hajzlu. Teďko musím vytvořit nějakou blbou zase tady s tímhletím srdcem. No dobrá, takže my potřebujeme tenhleten lektvar. Položím ho tam. Potom potřebujeme zase část tohohle červa. Takže tohleto přešmiknem. Tohleto dám do hajzlu. Tohleto dám sem. A ještě to srdce. To je tady. Good. A pálíme na 150. No, těšíš se na to? Máš se rozhodně na co těšit, kamaráde. A, vem to. Dobrý. Je to tam. Vypneme to. Tak, a korbel. A pojď sem. Pojď, ochutnej si to. No, ale tě mu to chutná. A good, a já nevím, k čemu je tady tato věcička, jak on to tady nechal. To se mi moc jako nelíbí tohleto. A, nazdar, kamaráde. Co bys si dal? OK, zase budu něco tady smažit, koukám. Tak, tohle, zase část červa. Tohle přesně jsem nechtěl udělat, tohle musím dát sem. Neviděl jsi, že to bylo na zemi. A vezmeme část kytičky. Tak. Pálíme. Good. A tady to máš. Nazdár. Další slečinka. OK, to už bude jednodušší, takže tenhle ten poťák. Pak chceš nehet. A jeden kus téhletý rostliny zase. Tak. Ale easy, neboj se. Tak, tady to máš. Vem si to. Dobré to. Je to v cajku. Ale další slečinka na mě otevřela dveře. OK. Tak, co ty? Ty chceš jenom roh? Tak na. Jako nechápu, proč jenom roh, ale dobře, no, tak když tak chceš, tak tady si ho vem. Jdeme dál. Co tady to ten cestovatel? No taky chceš jenom tohleto? Vážně? No? Ale to jsou easy objednávky lidi jako. Já jsem čekal, že tady budu víc dělat nějaký ty potáky a podobně, ne? Že tady budu prostě jenom jako prostě rozdávat věci, ale dobře. Co se nám můžu dělat? Jej, Danánku, dobře, tak tohle bylo už zase složitější. Teďko musím vzít poťák. Celýho červa. A jednu kytičku. No dobře, pálím na 150. Ano, vem si to. Good. 154 dolarů mám. Hele, zase otvírají dveře, co si dělají to? Jak si se randu ze mě, nebo jako co tady? Co to? Aha, počkat, takže musím vzít tohle. A srdce. Dostanu nějakýho živýho ptáka, nebo co to je? Bude to fungovat? Jo, aha, sorry, čudí, já jsem to dal někam jinam, já to musím dát tady na to. A evidentně budeme momentálně zase dělat nějakou tu magii. Jej, Daránku. Ne, on mi to sebral. Dobrý, ne. Good. Woo. Co jsi za ptáka, boha? Na. Nechápu. Dobře. Co dál? 162 doláčů. Hele, oni mi otvírají dveře, jak jsi měl legraci. Nějaký divný tohleto. Tak, co mi nabízíš, obchodníku? Wow, OK. Tohoto je další nějaký nový korbel. Timer. A... nějaká hlava. No tak já si vezmu hlavu, díky. Oh, ta hlava! Oh, yeah, co se děje? Piráti? What do you bloody mean, warships? 2 minutes ago, it was a prince's escort. Oh. Well, you know what this means. Wait for it.
3, 2, 1. Hold on. Did you say war? I can already feel the steaming innards splashing across my blade. Glorious entrails everywhere. Let's give these tourists a holiday to remember. I'm going to need something even stronger. Give me the flaming brew of Asterzian. Jasně. Tohleto, no tak musí udělat zase poťák pro ně, protože on chce být evidentně silný na to, na tu válku. Tak jo, dáme mu tam. Tohleto. A dinosaura. Tak, co z toho bude? Tohleto, to mám dát do poťáku, jo? Dobře. A teďko chceš tohleto tam zase nastrouhat. To by bylo. Tohleto mám do toho hodit. Asi bych to měl zavřít, co? No. Good. Ježiš, zase budeme tady dělat kouzla. Tak, tohle a... To co je, tady nějaká čičinka? Hej, what the fuck, co to je? Co jsem z toho vytvořil? Nějakou žabokočku? No a mělo by to být hotový, tak uvidíme. Naplníme a tady to máš. Oh, máš nějaký hezký ohnivý meč. Připraven na boj. To asi není moc dobrý. Ten zadek, ne? To není moc dobrý, lidi. Dungeon Brewmaster. OK. Neřekněte mi, že tohle byl tutoriál jen na začátek, nebo... Neřekněte mi, že to je všechno z té hry. What? Takže to byl příběh. A teďko nám nabízí jenom free play. Si děláte ze mě legraci? To není možný. Já jsem čekal, že to bude víc, než jenom takovýhle kratěvníkej příběh, tyjo. No ok, lidi, to bude ale všechno z tohle videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo z té hry. Pokud jo, čehoďte like a my se uvidíme někdy příště u další virtuální reality. Tak jo, čus!